Posilovací věž InSportline Worker Plus. Tak to vypadá komplet, ale než se k tomu dopracujete, potřebujete základ. Dobrý nářadí. Zde je výčet toho nejnutnějšího. Pak budete taky potřebovat pořádný návod. Přiložený, který je v krabici, je poměrně malý, tak jsem si rozfotil a zvětšil do potřebných velikostí, aby to bylo dobře vidět. Číslička, jak vidíte, jsou poměrně dost malinká a kromě těch výkresů jako takových celého stroje čísla souhlasí, ale až rozděláte plato se spojovacím materiálem, tak zjistíte, že čísla nesouhlasí. Proto budete potřebovat posuné měřítko, kterým si všechny šrouby změříte. Složení přístroje je celkem jednoduché, ale napínací kladky mi dali trošičku zabrat. Z návodu není totiž patrné, jak se zachází s plastovými spirami na lánka. Ale když se podíváte, poprvé to zkusíte a pak už to jde samo. Zde je detail zapřažení závažových destiček. V místnosti, kde máte stroj složený, můžete některé díly odendat. Jednoduše třeba tato lavice, načep, odstraníte a můžete uložit kam potřebujete. Samé jsou ramena, nacvik motail. Zde jsou malé čepy, ty stačí po zatažení vytáhnout. A máte vše rozloženo. Vidíte, že celý mechanismus je velice jednoduchý. Závaží nedělají žádný hluk. Celkově je stroj tichý, což jsem absolutně nečekal. A je taky naprosto spolehlivý a přes svoji zdánlivě drobnou konstrukci je velmi pevný a nedochází k žádným kroucením, hýbáním a skřípáním. Takže začneme z předu stroje. Máte tady, jak vidíte, ukončení lánka s karabinkou. Na něž můžete navlíknout buď tyč na klasickou veslici, takže to funguje asi takhle. Takže zde se patama zapřete o spodní kříž a můžete vlastně fungovat jako s klasickým veslovacím trenažérem. Je to úplně jednoduchý, můžou to cvičit i malé děti, seniori, který máte v rodině, můžou taky. Záleží na tom, na kolik se cítí, kolik si dají závaží. Sundáme-li tyč, můžeme použít náramek kotníku, kdy vlastně zase je to opět velice jednoduché. Zapnete si to kolem kotníku. Nacvaknete si do polopruhu a cvičení probíhá tímto způsobem dozadu, nebo se prostě jednoduše otočíte a jedete si celou nohou. Můžete si ale vytrénovat klidně i dámy, určitě upřednostní do boku na zpevnění zadečku a stehen vnitřních. Takže můžeme taky takhle odpočívat, ale pro to stroj není, my si dáme pořádný zápřah. Takže tu máme klasickou benchovou lavici, kdy si můžeme použít buď činek, nebo si stáhneme rameno. Můžeme si to dát na široko. Záleží na tom, co si chceme dělat. Kterou partii chceme posílit. Z tohoto posedu, který je mimochodem velice pohodlné, můžeme použít i trénink nohou. Funguje to, pokud to nezvládáte, můžete si pomoct i tím, že zatížíte rukama tuto desku. Pak je to klasika, která vám pomůže zpevnit prsní svaly,
Cvičení funguje na mnoho způsobů. Můžete se zapřít takto, kdy je to cvičení podstatně efektivnější. Se dá samozřejmě taky využít na odpočívání, ale zase proto tu nejsme. Takže klasika. Zavěsíme se nohama a jedeme se do lehy. Velice efektivní cvičení. Takovéhle jednoduché řešení, opět na poslední řešení svalstva. Uchop je podle toho, jak komu vyhovuje. Přednožování. Ale můžeme si tu samozřejmě dát i takovéhle krásné cvičení na posílení ramen, tricepsů. Velice těžký cvik. Trojem jakkoliv experimentovat, záleží na fantazii jednotlivého člověka. Tak to si můžete posílit tricepsy a ramenní úponky. Zároveň získáte pevnost do zápěstí tímto úchopem. Výměna závaží je velice jednoduchá. Stačí vytáhnout kelík, navolíte si počet závaží a přitlačíte horní jistící. Zacvaknete a máte tam 4 závaží. No, uchopla široko. Vidíte, že tento cvik je taky velice efektivní, hlavně stehenní část, deltový svaly. Tak můžeš. Vidíte, že tato cvičení zvládnou hravě i děti. Cvičení lze taky kombinovat, takže můžete, protože vidíte, že rozsah závaží za mnou má ještě dost místa do horní úvratě, když začne narážet do vrchní desky. Takže si můžete vlastně spojit tohle rameno s zátěží na stehna.
budete v jeden moment vlastně takové celé člověka. Dobře si rozmyslete, kam stroj při montáži nebo před montáží umístíte, protože zabere poměrně dost místa. Pro názornost. Zde je jeho délka, nějakých 150 cm. Šířka v tom užším místě je nějakých 70 cm. A šířka v tom delším je zhruba 170 cm. Takže abyste s tímhle prostorem počítali.